po summit. Stávka zaměstnanců České televize pokračuje i nadále, a to až do splnění všech požadavků. Tento pořad nebyl vysílán z budov České televize a neobsahoval zpravodajství České televize. Chceme pracovat na objektivním, vyváženým zpravodajství. Ale už mě neoslovujte. Já jsem vám řekla, že s redaktorem pirátského vysílání se nebavím. Odpůrci vůči novému vedení televize začali ve zpravodajském velínu a přilehlém newsroomu přespávat. Já vás musím informovat, že jste byla převedena na pracoviště, který je u vás doma.